hlášení místního rozhlasu. V sobotu se bude konat bezdružické parní léto. Sem přijde 16 lidí a za týden se hraje divadlo, když není žádný scénář, není nic daného předem. Takže mám radost, že můžu být součástí toho procesu. Ich habe das Gefühl, mit der Art, wie das Programm gestaltet ist, kommen wir doch zu einem Produkt, das von uns kommt, das aber trotzdem die Anleitung hat, die es braucht. Ich glaube, es geht darum, improvisieren zu lernen, in einer Situation improvisieren zu lernen, mal ein bisschen über seine Grenze hinauszugehen, dass man sich unglaublich schnell und unglaublich entschlossen vor eine Gruppe stellt. Das braucht Mut, den ich dadurch auch bekommen habe, vor dieser Gruppe etwas zu präsentieren. Nikdy úplně nepochopil. Jsem železný bauch der Eisenbahnmostu. Jsem Pfad cesta aus německý Geld. Další improvizační cvičení, tentokrát založené na lepším pochopení prostoru, ve kterém se improvizuje, na tom, jak se nastavuje scéna, vlastně, že první člověk nebo každý nový člověk, co na scénu přijde, jí nějaký kus dodává a že věci, které už v rámci improvizace jsou, se nemůžou rušit a zapomínat. Dveře musí zůstat tam, kde byly, stoly a imaginární židle taky a vlastně jak s tím pracovat, jak to nastavit a jak si to zapamatovat. Also beim Raumfüllen, wie wir jetzt machen, suchen wir uns erstmal einen Platz, versuchen die normalen Plätze zu füllen, also die ganzen Sitzplätze hier auf den Bänken. Und dann versuchen wir uns immer wieder durch Bewegungen auszutauschen, bis wir uns halt irgendwie gar nicht mehr hinsetzen können. Und dann versuchen wir halt sozusagen die Höhen irgendwie zu füllen, indem wir aufstehen. Und dann versuchen, wenn wir unsere Arme abstrakter haben, dass wir dadurch wieder anders reingreifen und wieder stehen bleiben. Und dann noch wechselt man ab, der Nächste bewegt sich. Bleibt wieder stehen und dann bewegt sich der andere und füllt halt sozusagen zum Beispiel die Lücken der Arme. Und dadurch wird es dann eher wie so ein Knäuel, würde ich sagen, aber was nicht so chaotisch ist, sondern man ergänzt sich halt gegenseitig. Gestern Abend habe ich drüber nachgedacht, wie gehe ich nach Deutsch nach Hause? Was nehme ich mit? Was bin ich mehr? Was bin ich vielleicht weniger? Und so im Nachdenken ist mir aufgefallen, dass das sich eigentlich gar nicht zusammenfassen lässt. Weil es so, so viele kleine Sachen sind, die man mitnimmt, die man mehr reinbekommt oder die man vielleicht auch liegen lässt bei Deutsch. Also ich persönlich würde sagen, es lässt sich nicht so einfach zusammenfassen, aber ich gehe auf jeden Fall anders nach Deutsch raus. To je poprvé v životě, že jsem pod vagonem, musím upřímně říct. A musím taky upřímně říct, že jsem si to vždycky přála, být pod vagonem. Přijde mi to právě hrozně roztomilý tím, jak je to propojené s tou lokálkou, s těma vlakama, že tady prostě stojí hnedka vedle kolejí červený vláček a tím, jak jsme nahlídli taky do té historie díky panu Floriánovi z místní akční skupiny, tak mi to přijde takový krajvpa, že mi připadá, že tomu jsme blíž tady, než bychom byli, kdyby jsme tyhle pozadí těch informací neměli. Taková opomenutá vesnička na konci, přesně na konci té dráhy, kde prostě jako ten svět končí, jo? Prostě dál už ta cesta nevede. Tady prostě doslova končí koleje a je konec. A tam už to prostě nejde dál. Takže je to takové opuštěné, malé, ale příjemné. Takže říkají, že tady bude třeba, nevím, přes 600 lidí za den. Takže to prostě parní lokomotiva a hodně lidí a stánky a jídlo a hudba a dobové oblečení. Tak si myslím, že to bude obrovský rozdíl oproti tomu teďko velmi zenovému stavu tady bez družic. Danke, dass es dieses Angebot Deutsch gibt. Nochmal, Zesto da la da.
uns ans Ziel zu bringen, Zesto da la da. Während die Schienen für uns singen, halt bleibt jeder da, uns ans Ziel zu bringen.